Jednou jsem navštívil rodinu svých známých a jejich holčička byla asi 14 dní předtím u prvního svatého přijímání. Byli plni dojmů a tak jsem říkal, jak jste to prožili? A ta maminka říká, no, ta naše malá byla jako princezna. Jí to tak slušelo. Jsem říkal, no to je hezký, ale kdyby mě tak řekli, jak to prožili, ne? Tak jsem se zeptal té malé, hele, a co ty, jak jsi to prožila? A ona říkala, mně to tak slušelo. A samozřejmě, co tomu vytknout? Prostě děti jsou děti, rodiče mají radost ze svých dětí. Bylo by ale smutné, kdyby tady u toho všechno zůstalo. Nakonec třeba té holčičce zůstane aspoň ten krásný zážitek, že jí to slušelo, ne? To je pro děvčata hodně důležitý. Ne každý má s prvním svatým přijímáním spojenou mystickou zkušenost jako Terezie z Lizie. Já si na své první svaté přijímání nepamatuji a možná je to i lepší, než jeden můj kamarád, který měl trauma z toho, že musel do obleku a pokazilo mu to celý den. Ale já to říkám proto, že chci na začátek zdůraznit toho našeho povídání o mši svaté, jak je pro nás nebezpečné, že my prostě častokrát v životě, v náboženském životě také a při mši svaté, klademe veliký důraz na ty věci vnější. Oni samozřejmě nejsou nepodstatné, nebo nejsou nedůležité, ale nejsou nejdůležitější. A ta záměna, ta je někdy hodně bolavá. Když jsem viděl, jak jeden pan farář při mši svaté ministrantovi lepnul pohlavek za to, že tam něco špatně vyvedl, tak jsem si říkal, jen aby ten chlapec za pár let neměl vychozeno. Možná vůbec neví, co pan farář ten den kázal, ale možná ještě svým dětem bude říkat, jak mu pan farář jednu vlepil při mši svatý. Jistě udělal nějakou chybu. A člověk by řekl, no a co? My jsme dnes při kázání mluvili o podobenství nebo o té příhodě, kterou prožil Ježíš v domě Šimona Farizeje při té hostině. Hostině, která je obrazem také všech těch ostatních hostin a v důsledku té hostiny, kdy se Pán Ježíš chce dát a ta žena tam navenek dělala spousty věcí, které neměly být a přitom sama jediná byla srdcem Kristu nejblíž. A o to jde. Páter Pio jednou řekl, nebo lépe řečeno zapsal to, co Pán Ježíš mu řekl. Na mé srdce se zapomíná. Nikdo se nestará o mou lásku, jsem stále zarmoucen. Můj dům se pro mnohé stál divadlem k pobavení. Víte, když mše svatá je zajímavá jenom tehdy, když se tam dějí nějaké zajímavé věci, nebo když pan farář zajímavě mluví, řekne něco k pobavení. No já chápu, že je to nějak jako snazší, ale my tam přece nechodíme proto, abychom se bavili. To není divadlo. To je něco nesmírně důležitého pro nás, posvátného a intimního. My jsme si řekli, že je to pozvání na svatební hostinu, ve které Pán se chce dát každému z nás. A při té promluvě jsme si řekli, že vlastně mše svatá začíná tím, že kněz políbí oltář. Gestem, které je velice důvěrné a má nás všechny nějak vtáhnout do toho vnitřního prožívání srdce. Hned na to kněz udělá kříž a my s ním. Vzpomínám si na léta bohoslovecká, kdy jsme samozřejmě z toho normálního civilního života přišli do prostředí, kde se stále mluvilo o Bohu, stále se modlilo,
Tak jsme jednou se svými spolužáky spočítali, kolikrát za den uděláme kříž. A říkali jsme si, jak je to prostě strašně jednoduché si zvyknout na tak posvátné gesto, že člověk ani neví, co dělá. A když si to neuvědomíte, tak přijdete do kostela, u dveří uděláte kříž, někdo dokonce ještě poklekne a udělá další kříž. A ono to spíš není ani kříž, než něco takového, jako už v náznaku. A je možná důležité, abychom jako dospělí lidé se učili toto znamení dělat s velikou úctou a s vědomím, co děláme, protože je to znamení, pro které naši bratři a sestry ve víře pokládali život, že nechtěli zneuctít kříž. Pán Ježíš na kříži zemřel a když kněz říká ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, tak nás vlastně tímto symbolem a touto krátkou modlitbou vtahuje do dění, které je posvátné. To je důležité, že tam není jenom prostě nějaký laciný lidský pozdrav. Nedávno mě kdo si říkal, náš pan farář, to je kabrňák, ten ne, že přijde a udělá kříž, ale on řekne, dobrý den, jak jste se vyspali. A já jsem si v duchu říkal, to je škoda. Já jsem neměl odvahu těm lidem říct, no, pan farář by se měl podívat, co je v misálu. A měl by vám vysvětlit, proč se dělá kříž a neříká se dobrý den. Protože ty lidi třeba po létech zažili radost, že pan farář je nějak jako k lidem a že je takové jako prostě lidové, jak se říká. Ale to, co se děje na oltáři, to, co se děje při mši, to není prostě jako když se sejdeme jenom tak v rodině na oslavě narozenin nebo v hospodě, kdy si poplácáme po zádech a řekneme tak co, jak se máš. On tam je pozdrav, hned po tom kříži. Pozdrav ale velice důležitý, ve kterém si uvědomujeme, že Pán je středem toho společenství. A tím křížem kněz vlastně nás vtahuje do té duchovní dimenze toho prožívání. To, co se děje na oltáři, to není jenom připomínka toho, že někdy někdo něco dělal nebo říkal. My vstupujeme do liturgie, která se děje v nebi a na oltáři se zpřítomňuje. To prostředí, které je, to je, ať je to tady, nebo v jakémkoliv chrámu, kde se slaví mše svatá, to se najednou, jakoby se protrhne ta opona mezi nebem a zemí. Přicházejí andělé, Matka Boží. Celý duchovní svět, my ho nevidíme. Svědci viděli andělé, viděli Panu Marii. My ne. Když se ptali otce Pia, jestli při mši svaté jsou přítomní andělé, tak se usmál a říkal, přicházejí v celých zástupech. A Panna Maria je na mši svaté. Všichni svatí, které vzýváme. No, protože to je nebeská liturgie. Ten kněz, když říká ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, tak jednak nám pomáhá uvědomit si, že jsme tady shromážděni, protože Pán Ježíš za nás zemřel. A ve jménu trojjediného Boha, toho, který nám zjevil toto tajemství lásky, Božího života, že to, co budeme teďka prožívat, je něco, co se vymyká té každodenní zkušenosti. Prostě slovy písma je to půda svatá. Tak, jak Pán Bůh řekl Mojžíšovi, zuj si opánky, protože místo, na které vstupuješ, je půda svatá. Jenomže Mojžíšovi Pán řekl, nepřibližuj se sem. Ale nám v Novém zákoně říká, přibliž se, protože ty potřebuješ vstoupit na svatou půdu. Když zůstaneš jenom v tom světském prostředí a nebudeš nikdy, nenecháš se přitáhnout do toho posvátného, tím magnetem posvátným, svatým srdcem Ježíšovým, když nebudeš vstupovat do toho posvátného klimatu modlitby, svátostí, tak prostě tě ten svět stáhne, zničí, odvede. My jsme ve světě, ale nejsme ze světa. To je dramatické postavení. Každý z nás je pokoušen dnes a denně, aby hřešil proti svým základním životním postojům víry a lásky. Proto my potřebujeme jít do toho kostela, se nadechnout, setkat se s Bohem, prožít chvíli stišení, dovolit Bohu, aby nás zahrnul svojí láskou a svým milosrdenstvím. A poté, co ten kněz řekne Pán s vámi, nebo jiný křesťanský pozdrav, kterým vlastně nám dá najevo, že jsme také důležití tady, že jsme všichni důležití, protože to, co tady budeme prožívat, je společné. Není to jenom, že kněz si tam něco prostě na oltáři umíchá a sám si to sní.
On je tady v té roli, že nás volá do toho společenství, kde všichni máme nezastupitelnou roli v tom setkání s Bohem i v tom, aby Bůh mohl být uprostřed nás. A potom přichází úkon kajícnosti. Velmi důležitý moment, protože my se s Bohem, který je svatý svatých, můžeme setkat jenom proto, že nám odpustí. A to je veliká milost. Otec Pio, které už jsem tady zmiňoval v jednom dopise, říká, že je to jedna z největších milostí Ducha Svatého, aby jsme nikdy nezapomněli na to, že jsme ospravedlněni. A dokonce v tom dopise, který napsal, říká, že je to větší zázrak než vzkříšení Božího Syna. To, že nám Bůh odpustil a odpouští hříchy. My bychom se nikdy nemohli dostat do nebe. Do nebe se nedostaneme proto, že jsme něco dobrýho vykonali, že jsme si něco odřekli, že jsme chodili na mši svatou, že jsme kradli méně než ostatní a lhali jenom občas, jak to lidi říkají, a že jsme s tou věrností se snažili. To je dobře, že se snažíme, že se snažíme nelhát a nekrást, ale do nebe se nedostaneme pro svý zásluhy, ale pro zásluhy Ježíše Krista, protože on za nás zemřel a vzal na sebe naše hříchy a není jiné cesty. A jestli se někdo z těch, kteří Boha neznají, dostane do nebe, tak jenom proto, že my křesťané za něj prosíme. Protože Pán Ježíš zemřel za všechny lidi. Na Kalvárii vyhlásil amnestii všem lidem všech dob. Zemřel i za ty, kteří ho neznají. Proto je tak důležité přivlastnit si to Ježíšovo milosrdenství. Otevřít se mu a prosit, aby to Boží milosrdenství se vylilo na celý svět. Vzpomeňme na modlitbu Jana Pavla II., který se denně modlil za to, aby celý svět a v něm každý člověk, bez ohledu na jeho vyznání víry, byl zachráněn pro Boží milosrdenství. Byl to veliký papež, ovlivněný tím zjevením Faustýně Kovalské, kterou také sám blahoslavil a svatořečil a skrze kterou nám Bůh dal obrovskou milost pro tyto časy, abychom si vážili Božího slitování. Úkon kajícnosti, to je na jedné straně pláč nad vlastním hříchem, ale také radost z toho, že jsme nalezeni jako ta ztracená ovečka. Častokrát ani nevíme, v čem jsme se ztratili, čím jsme hřešili, ale on to ví a je důležité, abychom se nechali najít, nechali obejmout, nechali si odpustit. Jednou Pán Ježíš té Faustýně řekl, řekni duším, ať nestavějí ve vlastních srdcích překážky mému milosrdenství, které si tolik přeje v nich působit. Mé milosrdenství pracuje ve všech srdcích, kterému otvírají své dveře. Spravedlivý stejně jako hříšník potřebuje mé milosrdenství. Spravedlivý stejně jako hříšník. Každý z nás. A prosit o Boží milosrdenství, to je jedna z největších moudrostí, kterou nám Pán Bůh dal. A být vděční za Boží odpuštění, to nám otevírá dveře pro další Boží obdarování. Na jiném místě té Faustýně Pán Ježíš řekl, čím hlouběji duše klesne, tím větší má právo na Pánovo milosrdenství. V hodině smrti Bůh hledí na hříšníka skrze svého syna, ať se lidé s důvěrou otíkají k jeho probodenému srdci. Je to tedy okamžik, ve kterém všichni se před Boha stavíme jako hříšníci. Kněz na prvním místě a potom všichni ostatní. Samozřejmě je to chvilka, proto je důležité učit se žít v tom rozměru Božího slitování. A také prosit za odpuštění nejen Boha, ale i lidi. Protože víte, že ve mši svaté ještě v Otčenáši máme jeden takový okamžik. Je to vlastně jeden z důvodů, proč modlitba Páně byla od nejstarších dob také zařazena do slavení Eucharistie, jednak pro tu zmínku odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme, a jednak pro tu zmínku chléb náš vezdejší dej nám dnes, protože otcové od dne paměti upozorňovali, že tím chlebem není jenom ten chléb pozemský, ale také nebeský. A v tom Otčenáši my máme tu důležitou zmínku,
jako i my odpouštíme. A Pán Ježíš v Evangeliu, v 5. kapitole Matoušova Evangelia říká, jestli si uvědomí, že tvůj bratr má něco proti tomu, nech ten svůj dar na oltáři, obrať se, vrať se k němu, smíř se a pak teprve přijď. A to nám dává tušit, jak je důležité, abychom žili smíření mezi sebou navzájem. Dříve v křesťanských rodinách bylo zvykem, že než se odešlo na nedělní mši svatou, takže děti poprosili za odpuštění své rodiče, rodiče se poprosili za odpuštění navzájem a když to bylo potřeba, tak rodiče poprosili za odpuštění své děti. Aby jsme šli na tu mši smíření. To nám nepomůže, že ta, se kterou nemluvíme a nepodáme si ruce, je na druhé straně kostela. Protože tím smířením, podáním pokoje my vlastně dáváme pokoj každému, i tomu, který je někde v poslední lavici. A jestli jsme se s Bohem, s lidmi nesmířili, jak chceme, aby Boží milosrdenství působilo v našem srdci? Jak chceme, aby ta Boží láska přetvářela nás? Já vím, že nenaděláme nic, když někdo to smíření nechce. Když nás nemá rád, když nám přeje zlo, ale my mu můžeme žehnat. My mu můžeme přát dobro. My mu můžeme otvírat ty dveře pro Boží slitování tím, že mu nepřejeme nic zlého. A pak snadno můžeme při tom úkonu kajícnosti jenom vstoupit do toho smýšlení, ve kterém žijeme, že nechceme nikomu zlo, odpouštíme a prosíme za odpuštění pro sebe a pro naše drahé, zvlášť tam, kde třeba dáváme na mši svatou za svou rodinu. To bývalo také takovým zvykem, který už dneska bohužel někteří ani nevědí, že když ta rodina má mši svatou, tak jednak všichni se snažili, aby mohli jít k svatému přijímání a šli ke zpovědi. A jednak, když to nebylo samozřejmé, že chodili k přijímání na každé mši, že jo? A jednak třeba nesli obětní dary. A celá ta farnost s nimi prosila za tu jejich rodinu. Do té mše svaté se vejde nekonečně úmyslů. To každý z nás má právo si tam přinést ten svůj úmysl, který Bohu položí nejprve v přímluvách a potom také symbolicky do té misky na obětní stůl. Ale když víme, že dneska je mše svatá za zemřelé rodiče, od sousedů a za tu rodinu, tak je to projev lásky, že my se připojíme k tomuto úmyslu. A dáme k tomu třeba i ten svůj. Kněz nakonec, když před bohoslužbou slova říká tu vstupní modlitbu a řekne modleme se, měl by tam chvíli být sticha. To není proto, že ministrant špatně nalistoval modlitbu nebo pan farář špatně vidí, ale protože ta chvíle ticha je na to, aby on shromáždil všechny ty vaše modlitby a úmysly. Proto se té modlitbě říká kolekta, to je z latinského collegere, znamená shromáždit, seskupit. A vlastně v té chvíli kněz jakoby všechny ty vaše modlitby vloží do té vstupní modlitby a pak je položí na oltář. Po té vstupní modlitbě, která bývá velice krásná a taková hodně duchovně silná, začíná bohoslužba slova. Důležitý moment pro celé slavení. Slovo, které může proměnit lidské srdce. Ale víme v praxi, jak to vypadá. Je to někdy až komické pro nás kněze, když se díváme třeba, že lidé, že jo, někdy se stane, přijdou pozdě. Někdo proto, že to takhle špatně si prostě nastavil a jezdí špatnou tramvají nebo špatným autobusem. Někdo proto, že prostě má malý děti a jak to chodí, prostě v těch dveřích se vždycky něco stane, než vyjdou. No a tak třeba ty lidi přijdou později, ale to se stane. Ale jak je to někdy komické, že třeba když ti lidé zpívají, koukají do zpěvníků, nikoho by to nerušilo. Kdyby v té chvíli si šli třeba až do první lavice sednout, tak oni tak poctivě stojí vzadu u těch dveří. A vystoupí lektor a začne číst první čtení a zezadu se ty lidi dají do pochodu jak jeden dav, aby si našli místo k sezení. Jakoby v té chvíli, kdy se čte slovo Boží, se dělo něco takového vlastně, čemu nikdo nerozumí. A ono to tak někdy asi je.
Ono, když se čtou některá čtení ze Starého zákona, není dost prostoru to vysvětlit, já chápu, že je to složitý. Ale dneska máme misálky, máme úvody ke čtením. Teď tou nejlepší přípravou je, když v sobotu večer vypnete televizi nebo internet a v té rodině si sednete a přečtete si ty čtení. Když se ta rodina nad tím pomodlí, dobře, dospívající pubertální kluk nechce, no tak ať nechce, tak ho nenuťme. Ale ti manželé si můžou sednout a přečíst si to. A těm dětem můžou už trošku vysvětlit, o co tam jde. A když to budou dělat od dětství, tak se ty děti na to budou těšit. Nikde není psáno, že tatínek musí vždycky vědět na všechno odpověď, teď neví ani pan farář. A někdy se třeba stane, že ten pan farář v tom kázání zrovna řekne to, o co jsme se zajímali. A nebo v tom misálku, nebo v nějakém komentáři, v knížce na internetu si přečteme, co je vlastně smyslem toho evangelia. Víte, a když už pak slyšíte to slovo podruhé, tak ho slyšíte jinak. To slovo má daleko větší šanci vás zasáhnout. A většina z vás snad má tu zkušenost, že když to slovo promluví k srdci člověka, jak je to důležité, když to mění náš život. Slovo Boží člověka potěšuje, za každým tím slovem se skrývá ta Ježíšova láska, se kterou on nás chce potěšit. Chce nám dát světlo do života. Chce nás uvést do toho důvěrného vztahu se sebou. Jak jednou řekl Řehoř Veliký v tom svém kázání, že celé písmo svaté je dopis lásky pro každého z nás. A v každém tom slově nám chce Pán tu lásku vyjádřit. Když něčemu nerozumím, tak poslouchám dál, až přijde to slovo, které je pro mne. A když se modlím, aby Duch Svatý to slovo použil a navyknu si to slovo číst a nad ním se modlit, tak se mi často stane, že Pán skrze to slovo zasáhne do mého života. A to jsou ty krásné chvíle, kdy najednou vím, že on je tu pro mě a já pro něj. Ale nesmí to být tak, jak s tím Filipem v tom evangeliu. Jen mluv, mistře, jen mluv, povídej si, co chceš. Jak je to možné, že lidé se tiskli na Ježíše, aby slyšeli jeho slovo? A my dneska často o něj nestojíme. Že to bylo slovo, které dávalo život. Dokonce i ti stráže, který ho měli zatknout, říkali, nikdo nikdy tak nemluvil. Proč? No, protože nikdo nikdy tak nemiloval. Protože to Ježíšovo slovo bylo plné dobroty a lásky. A je potřeba se modlit za kněze a za hlasatele evangelia, aby oni byli průchodní pro toto slovo zvěstovat. Víte, před tím evangeliem, když ten kněz přichází a klaní se tomu obětnímu stolu, on se tam modlí takovou krásnou modlitbu. Očisti, Bože, moje srdce i ústa, abych dobře zvěstoval tvé evangelium. Mně je někdy líto, že se to ti lidé nemodlí se mnou. Protože ten kněz, to není Pán Ježíš. On jenom toho Pána Ježíše v té liturgii nějak symbolizuje. A jemu se taky klepou kolena. On se sice na to kázání připravil, ale on neví, jestli se mu to podaří říct. On se za vás modlí, za to, aby řekl to, co říct má. Ale pak strašně záleží na tom, jestli vy to slovo chcete slyšet. Víte, jak se to pozná, když ten kněz vystoupí na ten ambon nebo kazatelnu? Přečte to evangelium, ty lidi si sednou a mají ty hlavy takhle upřený na mě, jako máte vy. A nebo jestli ty hlavy jdou dolů a máte pocit, že každý si myslí na svý a čeká, až skončíte. To se hrozně těžko mluví. Ale když ty lidi očekávají a spolu za to s tím knězem prosí, jako by to z toho kněze úplně tahnou ven. Ten kněz s daleko větší zodpovědností a otevřeností pro působení Ducha Svatého také to evangelium káže. A když ten kněz se v sobotu večer připravuje, je to jedna z velkých služeb vás věřících laiků, že právě v tu sobotu večer poprosíte za toho pana faráře, aby Duch Svatý mu dal to pravé slovo pro vás, aby se dobře nachystal, nebyl nervózní a řekl vám druhý den to, co vám chce říct Pán Bůh. Protože tam, kde se skutečně zvěstuje evangelium
tam roste víra toho božího lidu. Ty lidi chodí rádi do kostela. Oni se tam najednou cítí přijati. Oni vědí, že v tom slově, které ten pan farář říká, jakoby jim tím slovem je pohladí. On je povzbudí. On je pozvedne. A to je úplně něco jiného, než když se babičky pak v první lavici modlí za to, aby pan farář věděl, jak skončit. A to neříkám, že je to špatná modlitba, protože někdy je to pro nás docela náročný. To uvidíme za chvíli se mnou. Tak to je bohoslužba slova. Na bohoslužbu slova, na to zvěstované evangelium odpovídáme. Odpovídáme nejprve vyznáním víry. A nejen v tom smyslu, jak jednou říkal kardinál Špidlík, dej mu Pán Bůh nebe, že vyznání víry je zařazeno na toto místo při slavení liturgie proto, aby si věřící lid ujasnil, čemu vlastně věří. Tak je to jistě taky taková příležitost, aby všechny ty bludy, které zazněly z kazatelny, tak byly odstraněny tím vyznáním víry, ale to je pokusov vtip, že jo? To vyznání víry je proto, že my na základě toho slyšeného slova si uvědomíme, jaká je to veliká věc, že jsme věřící, že jsme poznali Pána Ježíše. A skrze to vyznání jakoby znovu vstupujeme do těch tajemství, které nás přesahují. A jsme hrdi na to, že patříme Bohu. A jsme hrdi na to, co všechno Pán Ježíš pro nás vykonal. Je to taková obnova křestního slibu. No a pak přicházejí přímluvy, do kterých jsme pozváni zahrnout ty nejdůležitější úmysly za církev, za trpící, za tu místní obec. A my každý z nás tam můžeme přidat ten svůj úmysl. Přímluvná modlitba to je veliký rozměr lásky. Křesťané jsou pozvaní, aby se přimlouvali za celý svět i za ty, kteří Boha neznají. Dokonce za ty, kteří nás nemají rádi, kteří nám ubližují. Ten první přímluvce je Pán Ježíš. Teď o něm čteme, že je po Boží pravici a přimlouvá se za nás. My se vlastně připojujeme k té jeho přímluvě. Tou nejsilnější přímluvou byla jeho oběť na kříži. A proto my nejen slovy, ale i tím utrpením, které Pánu Bohu nabízíme, stojíme před Pánem Bohem v přímluvě za ty, které máme rádi a za celý svět. No a pak přijde obětní průvod a my symbolicky do těch darů, které se přinášejí, vkládáme ty svoje úmysly, prosby za ty naše drahé, ale hlavně je důležité, abychom s těmi obětními dary tam nabídli sebe. Protože my máme být proměněni. Stejně jako ten chléb, který je položen na oltář. A když v této chvíli nezaspíme a položíme se Pánu takový, jací jsme, tak celá ta krásná modlitba, které se říká od církevních otců velká modlitba, no my tomu říkáme eucharistická modlitba, při které kněz prosí, aby Duch Svatý sestoupil na ty obětní dary, aby je proměnil. A pak říká ta slova proměnění. Tak všechna ta krásná slova už se vztahují taky na mě. Nejen chléb má být proměněn, celé to společenství má být mocí Ducha Svatého proměněno v tělo Kristovo. A taky já, který se tam pokládám na oltář, který tam položím svoje drahé i sebe, svoje srdce. A v té chvíli už přistupuje Duch Svatý. A tak, jak jsou proměněny ty obětní dary, ve chvíli, kdy ten kněz říká, toto je moje tělo, které se za vás vydává, tak je proměněno všechno, co na ten oltář položíme. Uvažte, co to je za obrovskou milost. Co to je za příležitost. My nemůžeme v životě změnit takových věcí a my denně na každém mši svaté to můžeme nechat proměnit mocí lásky Boží. Jenom je třeba tam jít, nabídnout sebe se vším, co nás trápí. A když to budeme dělat, budeme se divit, jak Bůh proměňuje náš život. Jak se z té mše vracíme proměnění, jiní, plní radosti a pokoje a Ducha Svatého. No a pak přichází ten okamžik. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. A my jsme si už řekli v předešlé promluvě, jak je důležité na ten Ježíšův slib manželský odpovědět také tím, že se Pánu vydáváme. A je možná tak jako prakticky v té chvíli, kdy
kněz pozvedne tu hostii a řekne, toto je moje tělo, tak třeba si navyknout říct takové obyčejné vyznání víry, jak říkal svatý Tomáš, Pán můj a Bůh můj, nebo Ježíši, miluji tě. Pamatuji na to, jak na jedné mši svaté, když jsem pozvedl hostii, řekl jsem, toto je moje tělo, které se za vás vydává, tak jedna holčička zavolala nahlas, Ježíšek. A celý ten kostel se probral. Najednou je tu Ježíšek. On je tady Pán Ježíš. No my to víme, ale my jsme si na to zvykli. Že Boží syn, který chodil po této zemi, který je po pravici Otcovi a přimlouvá se za nás, je teď tady. Tady dokonce tělesným způsobem a my, kteří jsme pozváni, abychom se pro něho otevřeli a jeho přijali ve svatém přijímání, se s ním můžeme setkat nejdůvěrnějším způsobem. To je pak ta chvíle, ve které on se dává nám a my se dáváme jemu. Jeho krev koluje v našich žilách. Moje tělo je jeho tělem a jeho tělo je mým tělem. Chápejte, to jsou chvíle, kde Bůh se dotýká každé buňky v mém těle. To je chvíle, kde se mu oddávám se vším, co jsem. A můžu samozřejmě prosit za uzdravení, osvobození. Je to vhodný okamžik, ale je to nejdůležitější, abych nezapomněl na vyznání lásky. Jak Pán Ježíš jedné té mističce řekl, všichni mě po svatém přijímání o něco prosí, prosím tě, aspoň ty mi řekni, že mě miluješ. Rozumíte? V té nejdůvěrnější chvíli, kdy ti manželé jsou spolu a jsou šťastní, taky si říkají slova lásky. A nebo mlčí slova lásky. Ono je to jedno, protože i to mlčení lásky má obrovskou sílu. Ale musí to oba vědět, že v této chvíli on miluje mě a já miluji jeho a zcela se mu odevzdávám. Samozřejmě, že toto svaté přijímání potom proměňuje můj život. Ježíš ke mně přichází v tom stavu sebevydání a chce dál skrze mě se dávat druhým. A to je to, co on působí. Moji proměnu a skrze mě proměnu druhých. A pak možná ještě úplně na závěr říct jednu takovou drobnost. My máme ve mši svaté několik takových výslovných okamžiků, kdy ta církev, to společenství, začne Boha chválit. Máme nádherný chvalospěv. Sláva na výsostech Bohu. Máme nádherný chvalospěv, který se modlí kněz po tom dialogu na začátku té velké modlitby. Pán s vámi, vzhůru srdce. Vzhůru srdce, to srdce je důležité, o to tam jde. Jeden kněz, když už se na to nemohl dívat, jak ty lidé říkali, máme je u Pána, tak říkal, moji drazí, jestli teď opravdu máte srdce u Pána, tak vzdávejme díky Bohu našemu Otci. A teď nastane ten chvalospěv, kněz ho zpívá, nebo recituje, měl by ho zpívat, a pak zpíváme to svatý. Víte, to je z proroka Izajáše ze 6. kapitoly. To je zpěv andělů, kterým andělé oslavují Boha v nebi a my se k tomu připojujeme. My spíme Boha chválit. Chvalospěv to je nejčistší modlitba. Touto modlitbou oslavují svatí Boha v nebi. Je to nejpřirozenější modlitba pro všechny zamilované a nejvzdálenější modlitba všem lidem pozemským. Chvála to je něco, čemu nemůžeme rozumět jen tak se smýšlením světských lidí. Chválou modlitby chvály to nemyslíme tu pochvalu, že tatínek přijde a řekne svýmu Frantíkovi, dobře jsi to udělal. Jo? To není to, že my Pánu Bohu řekneme, no, chválíme tě, jak stvořil ten svět, povedlo se ti to, no, to je docela hezký. Veď, a to sluníčko, když svítí, jsi dobrý fakt. Ono by nakonec, když Pánu Bohu poděkujeme za svět, je to dobrý, ale my nejsme ti, kteří jsou tady povoláni, aby Pána Boha klepali po zádech a říkali mu, co se mu povedlo a co se mu nepovedlo. Pán Ježíš není ješita, aby potřeboval, aby jsme mu nějakým způsobem, jako jsme ho uklidňovali a léčili jeho sebevědomí, že tohle se mu povedlo.
To můžeme říkat prostě povzbuzovat děti a docenit jeden druhýho. Tam je to na místě. Ale chvála, to je obdiv, to je úžas. C.S. Lewis ve své knize Výkladu nad žalmy říká, že chvalospěv to je vlastně úžas zamilovaného nad tím, kterého miluje. A chválí toho druhého ne proto, že by on potřeboval tu chválu, ale protože si uvědomuje, že když ten obdiv a úžas nad tou dobrotou a krásou se nevysloví, tak to není dokonalý. A takovýmto způsobem my si uvědomujeme, jak v tom krásném starozákonním spise Písně písní, jak ten snoubenec, který zastupuje Krista, je symbolem té lásky Boží, říká té nevěstě, kterou je každý z nás, tou nevěstou, která dělá ty caviky a Pán Bůh nás musí prostě svou láskou dobývat a stále se k nám sklánět. A on jí říká, jak jsi krásná, přítelkyně moje, jak jsi krásná. A teď je tam takový nádherný seznam obrazů starozákonních na krásu té nevěsty. A teprve, když se to vysloví, tak jakoby to štěstí těch zamilovaných je celé. Oni jsou šťastní, že jsou do sebe zamilovaní právě proto, že se to vyslovilo. A to je to štěstí nás věřících, že my můžeme říct, Pane Bože, jsi svatý, jsi nádherný a já jsem šťastný, že jsem tě poznal. A v tento chvalospěv samozřejmě by církev měla propuknout také po svatém přijímání. Tam je ten prostor, kdy chceme, aby ty písně chvály zněly a my se k tomu přidáme a ty mladí do toho dokonce k pohoršení některých starších začnou tleskat. A já si říkám, a proč ne? Proč ne? To mají halasit jenom ti, co vypadnou opilí z hospody? Co pak my nemůžeme taky dát najevo, že máme radost z Boha? A že jsme šťastní, že náš Bůh je takový, jaký je? A my to smíme při každé eucharistii nově zažívat. V každém tom slavení je tolik krásných okamžiků, tolik náznaků, symbolů, biblických textů. A já bych vám moc přál, zkuste si někdy se tak zastavit při nějaké rekolekci, na exercicích, nebo jen tak si udělat nějaké stišení a vzít si ty texty mše svaté a začít je rozjímat. Pro mě to byl obrovský objev jako pro bohoslovce, když nám jeden z těch kněží, co nás formoval, říkal, každou tu modlitbu si vemte na rozjímání, slovo za slovem. Promodlete si to. Až budete stát u oltáře, abyste věděli, co se modlíte. Víte, to jsou takové poklady, které jsou jakoby obtěžkány tou modlitbou těch staletí, kdy ta církev, tolik našich bratří a sester v dějinách, už se ty modlitby modlilo, ta čtení četlo. A skrze ty texty Bůh se dotýká našich srdcí a my společně s těmi svatými, kteří nás předešli, to zase zříkáme Pánu Bohu a vstupujeme do toho tajemného prostoru, kde se otevírá nebe nad námi a my smíme zakoušet, že my patříme Bohu a Bůh je náš. A jsme šťastní z toho, že nám Pán Bůh dal dar víry a pro nás připravil místo v svém království. A tak bych nám všem přál, nám kněžím a vám všem, se kterými my smíme slavit mši svatou a jsme za vás vděční, co by mě pomohlo, když bych přišel slavit mši a byl jsem sám. Mockrát jsem to v životě zažil. Můžu vám říct, není to ono. Není to ono. Když nemůžu nikomu říct pokoj tobě, když nemohu s nikým se obejmout, s nikým prožít to veliké tajemství lásky Boží. A tím neříkám jenom, abyste do kostela chodili, aby pan farář nebyl sám, to je málo. Abyste mu udělali radost. Choďte tam, protože Ježíš vás zve na tu hostinu lásky, ve které se chce vám dát nejdůvěrnějším způsobem. Nám kněžím taky a vám taky. A přeji nám všem, abychom společně zažívali ty věci, které proměňují život. Abychom docenili to veliké tajemství naší víry, které je klenotem toho našeho života z víry. Abychom se nenechali zevšednit mši svatou,
abychom skrze toto slavení krok za krokem byli stále podobnější Pánu Ježíši, aby na tváři každého z nás se zrcadlila ta jeho láska, se kterou on přišel a s kterou se chce dotýkat každého člověka. A tak je důstojné a spravedlivé, abychom tě, Pane, vzdávali díky na každém místě svého života, při každé příležitosti. A také v této chvíli. Abychom tě chválili a velebili za to, co jsi pro nás vykonal a stále konáš. Že znovu a znovu přicházíš na oltář jako vězeň lásky. Abys proměňoval naše srdce. Očišťoval. Naplňoval nás svým duchem, svým pokojem. Dej, aby nám toto tajemství nikdy nezevšednělo. A abychom skrze slavení Eucharistie mohli být stále blíž tvému srdci a stále ti podobnější. Amen. Děkuji.